zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě všechny, co mají rádi svět čar a kouzel. A po delší době vás vítám u nějakého kvízu. Na kanále, který se jmenuje Super Quiz, jsem našel tady tento kvíz, který se jmenuje Who Killed Who in Harry Potter. Tedy, kdo zapil koho v Harrym Potterovi. Jsem docela zvědavý, jestli si všechno pamatuju, jestli to budu schopný všechno určit. A samozřejmě vy si to můžete vyzkoušet, já vám dám kvíz dolů do popisku, abyste si ho mohli zkusit předtím, nebo můžete ho zkusit zároveň se mnou, ale dost možná tam bude nějaká časomíra a já se budu snažit odpovídat co nejrychleji, nebo přemýšlet, abych měl čas případně něco změnit. Budu se to snažit nestopovat ten kvíz, protože si myslím, že je to určené tak, abychom ten kvíz prošli prostě najednou, ale nebudeme se tím stresovat, když budu nad něčím se zamýšlet, tak samozřejmě si to stopnu, kdyby to náhodou bylo třeba, ale doufám, že nebude, tak pojďme na to. Tak, úvodní grafička nám tady skočí a jdeme na to, doufám hned. Je to tak, Who Killed Who? Nemáme tady časomíru, takže kdo zabil Siriuse Blacka je naprosto jednoduché, byla to Bellatrix Lestrangeová. Bylo to samozřejmě v místnosti s obloukem, myslím, že se to jmenuje jako komnata smrti nebo něco takového, nebo tak, takže tohle bylo jednoduché. Není tady ta časomíra. No, tak Albuse Brumbála zabil sice Snape, jako přímo, ale nicméně on by stejně zemřel kvůli té kletbě v ruce, kterou měl, ale zabil ho Severus Snape. Takže tady bodíky budu sbírat asi celkem v pohodě. Tak jdeme dál. Remus Lupin. Já, vlevo je ta časomíra, už to vidím. Tak toho doufám zabil Dolohov. Nebo doufám, kež by ho nezabil, ale myslím si, že to byl Antonín Dolohov, protože tady z těch variant mě ani nikdo jiný nenapadá. Myslím, že to není možná ani úplně ve filmu přímo řečeno, je to tuším jenom v knížce. Kdo zabil Nymphadoru, tak to vím taky. To byla Bellatrix, protože ta jednak potom toužila, protože prostě neměla tuhle členku své rodiny ráda, i za to, že si vzala právě vlkodlaka, takže to jsem také si pamatoval. Lorda Voldemorta zabil Harry, ale ne úplně přímo, zabila ho vlastně de facto jeho odražená kletba, protože jeho hůlka, kterou držel v ruce, právě tato bezová, ho odmítla zabít, ale ano, byl to Harry. Hagrid, kdyby ho zabil, to by mě zajímalo jak. No tak Cedrica Diggoryho, tohle je taková trošičku, může být takový chytáček drobný pro někoho, protože to byl Peter Pettigrew na příkaz Lorda Voldemorta, toho přes počet zabí, tam zněla ta věta tuším, je to tak. Jen nevím, jestli jsme úplně, no jo, máme maximální kvalitu, tak asi je to trošku to video takové mázle. Colina Creevyho, tyjo, kdo zabil Colina Creevyho? Asi Huxley z těchto možností bych si typl, ale upřímně to nevím, Bellatrix si to nemyslím, Barty Crouch nemohl být, Voldemort to asi těžko byl. Ale upřímně si tohle nepamatoval, tohle bych fakt jako reálně nevěděl. Alastor Moody byl zabit přímo Voldemortem. Jestli si to dobře pamatuju, tak když doprovázeli Harryho do bezpečí před jeho narozeninami 17., tak Voldemort přímo jeho vlastně si vybral, že si myslel, že právě on by mohl na kořištěti sebou mít Harryho jako nejlepší z těch, nebo jo, býval Bystrozor, tak proto byl to Mundungus přeměněný. Bellatrix Lestrangeovou, to si spousta z vás pamatuje, zabila Molly Weasleyová. To samozřejmě si moc dobře většina z vás určitě bude pamatovat jednak z filmu a jednak i z knížky, protože to bylo takové krásné zadosti učinění. Severuse Snape'a, no, tady si dovolím nesouhlasit s možnostmi, protože de facto ho zabila Nagini. Byl to teda Voldemort, ale zabila ho přímo Nagini, na jeho příkaz vlastně, takže ano, mám to správně, ale myslím si, že tohle by měla být ta správná odpověď. Ufňukanou Uršulu samozřejmě zabil Bazilišek. Tohle asi nemusíme nějak zvlášť rozporovat. No, vypadá to, že tady tím kvízem asi projdu celkem bez problémů. Co jediné, co bylo trošku triky zatím, byl ten Colin Creevy. Tam jsem si fakt jako nebyl jistý. Nagini zabil Neville. Nebyl vírovým mečem. Jen já prostě strašně nemám rád to, že z Nagini udělali ženu. Podle mě jako Rowlingová nikdy nepředpokládala, že ten had někdy byl ženou, jako vůbec. A navíc si myslím, že nečetl jsem teda Harryho v anglickém originále, ale předpokládám, že byl Nagini mužského rodu i v té knížce, ale nevím teda, jako v češtině to tak je. Doby ho samozřejmě zabila Bellatrix, ať teda odpovím správně, ať se nezaseknu tím, že neodpovím kvůli tomu, že tady kecám o něčem plně. Franka Bryce zabil Voldemort. Franka Bryce zabil Voldemort. Tady bych možná trošičku váhal, kdyby tam byly jiné možnosti, ale z těchto možností ani není možné, aby to byl někdo jiný. Protože to bylo samozřejmě v bývalém sídle Redleyových. Freda Weasleyho, oh.
To byl asi Rookwood tím pádem, ale tam myslím, že nebylo řeči, nebo já od ta, tam vybuchla zeď a on, jo, tak jsem to trefil, ale vím, že tam vybuchla zeď a vlastně on zemřel, ale myslím, že tam nebylo jako přiloženě, vyloženě napsané, kdo ho nebo že se to dá zjistit, to nevím. No Quirinius Quirrell, tady bych si dovolil nesouhlasit, ona je tu odpověď Harry Potter, ale de facto Quirinius Quirrell zabil Voldemort tím, že opustil jeho tělo. Nebo je to takhle podle mě řečené v knížce, že vlastně Harry ho jenom jako zranil těmi doteky a tak, ale de facto ho zabil Voldemort tím, že opustil jeho tělo, že až v ten moment on zemřel. Takže tady bych si dovolil nesouhlasit. Sice to mám v rámci kvízu správně, ale myslím si, že ta odpověď nebyla úplně správná. Amélie Bunsová. Tam se to podle mě jako úplně neví jistě, ale myslím si, že ne, to byl asi Voldemort. Já si zabil, asi přímo Voldemort ji zabil, že by považoval za dobrou čarodějku mocnou, takže si pro ní chudinku došel. Vincent Krabbe zabil sám sebe. Vincent Krabbe zabil sebe s ložárem v místnosti, no v tom, v komnatě nejvyšší potřeby, v tom jakoby skladišti obrovském. Takže tohle jsem si byl jistý. Gelerta Grindelwalda zabil Voldemort při svém pátrání po Bezové hůlce. Tohle vím taky. Že zatím jedu úplně bez chyby. A asi jsem to mohl čekat, že to všechno takhle zvládnu. Ale některé ty jména mě trošičku... Trošičku, počkej. Tady tu Berbidgeovou... No podle mě ji jako zabil... Jo, kdo ji zabil? No jakože, no, takhle, teď asi mi budete věřit, že jsem chtěl říct to Dčko, ale podle mě ji nezabil ani jeden ze smrti jedu. Já si myslím, že ji jako, že ji, počkej, kdo ji tam zabil, někdo, já si myslím, že snad přímo Voldemort na ní seslal vražednou kletbu a pak ji nechal sežrat na gíny. Tyjo, tak toto si teď upřímně nejsem jistý, teď, nevím, jestli ten bod mám počítat. Tady si fakt nejsem jistý teďka, kdo ji zabil přímo. Já si myslím, že jako určitě ji sežrala na gíny pak, podle toho. Ale tady si fakt nejsem jistý, jako na to se snad budu muset podívat. A to bylo všechno, to byla poslední odpověď, takže celkově tady bylo kolik, 20 otázek? 20 otázek, ok. Asi jsem měl všechny zprávy, ale u té Charity Berbidgeové fakt reálně přemýšlím, že ona samozřejmě byla na tom srazu smrti jedů jakoby takhle zavěšená chudinka ke stropu, ale že by ji zabili vyloženě smrti. Já mám pocit, že ji zabil snad Voldemort a pak až ji sežrala Nagin. Tyjo, tak toto teď... To teď nevím, nad tím jsem normálně v rozpacích. Nicméně ale zbytek kvízu jsem zvládl podle mě úplně bez problému, což věřím, že většina z vás opravdových potrhedů zvládla taky. Dolů do komentáře mi samozřejmě můžete napsat, kolik těch odpovědí jste měli vy správně a pokud jste se zmýlili, tak v čem, co jste si nepamatovali. Některé ty otázky byly trošku, jako ne, nechci říct zavádějící, ale prostě byly tam takové možnosti, kde si myslím, že ta... Prostě, že z těch možností de facto nebyla ani jedna správná. Možná je to kvůli tomu, že je to víc zaměřené na filmy, je to možné. Ale snažil jsem se tu dovysvětlovat ty momenty, které si myslím, že byly jinak, tak doufám, že jste se třeba z toho aspoň něco dozvěděli. To už bude pro dnešní video všechno. Já jsem moc vděčný, že jste se dodívali až sem nakonec. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte na like, případně odběr k tomuto kanálu, pokud chcete sledovat videa ze světa čar a kouzel i nadále. A já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa na tomto kanále.